Nazdar Magoři a vítejte u dalšího dílu naší série Papers, Please. Máme tady den 12, který se jmenuje Historie Arstocky. V tom posledním díle těch posledních několik dnů už se nám konečně dařilo, takže doufejme, že na té vlně budeme pokračovat a že se nám bude dařit i dál, že si nahrbeme nějaké úspory a možná taky už získáme nějaký lepší bydlení. Pořád máme tu třídu 8, nic moc. Ztratili jsme dva členy rodiny, získali jsme ale dva žetony. Vidíte máme kredity, což je tam měna ty peníze 20, byt třídy 8. Eh, Rozíží se nám i ta zápletka s nějakou tou tajnou sektou té hvězdy. Uvidíme, měli by přijít nějaký agenti dneska nebo ten další den. Vidíme uh, uvidíme přes, co, před, co nás ta hra postaví, co budeme mít zase nového, jdeme na to. Takže den číslo 12, z historie Arstocky. V obrazech a slovech, z většiny tedy ve slovech. <laughs> Jasně. takže máme 4. prosince 82, vojáci nastupují, my jdeme do práce. Uh, hned takhle, dobré ráno, inspektore. Jste zdrav? Mám pro vás pouze pár otázek. Oh, oh, oh to máme nějakého fízla nebo co? Domníváme se, že podezřelá skupina se snaží vyvolat rozbroje. Myslíme si, že někteří členové prošli skrz toto stanoviště, takže jsme si s vámi přišli promluvit. Věděli jste něco podobného? A, tak, počkej, je to nějaký druh symbolu skupiny. Pokud máte jakýkoli že vás poskytnete nám je, že? Že? hm ne, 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 to jsme, to jsme neviděli hm mvonel, tak, musíme si zkontrolovat jeho číslo radši všechno budeme kontrolovat 00 0 a jo, skončí to br. takže takhle, takhle, nazdává OK, pokud si všimnete čehokoliv prozřeho neprodleně to hlaste tak to vypadá, že dokonce nemáme vůbec žádnou novinku, ale měli jsme sn, ale měli jsme teda odhalovat nebo napráskat ty agendy. Teď jde o to, jakým způsobem tomu budeme přistupovat, jestli, jestli jim budeme pomáhat nebo budeme pomáhat státu. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Já si jenom rychle připomnu doklady. Takže obyvatelé Astorsky teda dají občanský průkaz, potom vstupní povolení musíme kontrolovat i erby, nebo pracovní povolení, tady jsme právě na, na konci toho minulého dílu, na konci dne 11, měli obráceně zrcadlově ten, tady tuhle tu pečeť. A potom tady máme ještě diplomatický povolen, povolen pro diplomaty, ale těch asi moc nebude, tak snad to půjde v klidu. Ještě si jenom rychle připomeneme pravidla aktuální, já si musím mít pas, doklady nesmí mít prošlé, to už bylo od začátku, občané musí mít občanský průkaz, cizinci musí mít vstupní povolení, pracovníci pracovní povolení, žán zbraně i kontraband a diplomati musí mít oprávnění. Tak jdeme na to, den číslo 12 právě začíná. Tak, rychle, rychle, rychle. Doklady, prosím, jaký je cíl vaší cesty? kvůli návštěvě to sedí, 60 dní sedí dva měsíce, tak prošlý to není, Rick L. Darius sedí, fotka je dobrá, uh, žena, není tohle no, spíš, no, no tady si nejsem jistý, jestli to není náhodou chlap, ale to nikdy není, Darius, Darius, není Darius náhodou chlapský jméno, ještě se podíváme tady, že spojen spojená feda, to sedí. ale není Darius náhodou mužský jméno tady nám to neprozradí Já samozřejmě Darius je mužský jméno, takže zamítnout hned se to rozjímuje, jestli nám přijde pokuta, tak to není mu. A dobře, tak v tom případě je to ženský jméno, tak sorry. Tak, ten nám vůbec nedal past, takže tam je to hned jasný. To už je hodně podezřelý. Hop, hop. Zjišťáme se na výslech. A je, je. Zase někdo, kdo ani neví, že má mít past, že s Bohem další. Zatím nám to moc nejde teď, neodsejpá, tak to chce trošičku zrychlit. Tak, ty jsi obyvatel naší země. Tak, tady to sedí ty fotky. Datum narození, ano. Mesov, Anegovič, Anegovič sedí. Okres, Moje nám se i okres. Veši, jo, to sedí. Muž, Uh, on, on, or, doufám, že sedí. Jo. A tady to nepotřebujeme. Ještě se podíváme, jestli je dostatečně vysoký. To vypadá, že je dobrý. Takže tady je to v klidu. Schváleno a jdeme dál. Hop, hop. Víte, tady moc jako já hledám strojníky. Prokažte mi laskavost, pokud byste nějakého strojníka potkal, dejte mu moji vizitku. Za pár dní se vrátím, dám vám pět kreditů za každého strojníka, který zavolá. OK, jasný, jasný, jasný. Čtyři. Tady ty další, pojďme. Strojníci, takže když někdo bude chtít žádat uh, jako strojník, tak dostaneme něco navíc. Návštěva sedí. Tak, pár týdnů sedí. Co ta fotka? To je někdo jiný, ne? To je někdo jiný, tam nesedí fotka. A jestli to bude špatně, tak fakt už nevím. Ne, takhle, tak. No zatím jsme pustili jenom jednoho, tak to je dneska docela uh, třídící den. Tak. A. Zaprcí. Délka pobytu 90 dní. To sedí. Zmáte na zdi, pochvál za dostatečnost. Zvláštní, proč by se obtěžoval s plaketou? No A, tak, platnost je všude v pohodě. Oliva Young, Olivia Young, to sedí všechno. Číslo je v pohodě, tohle to nám sedělo. Uh, sedí i fotka, ještě ta pečeť, aby seděla, ale myslím si, že to tak je správně. Jo, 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 jo je to dobře. Tady to taky, takže nevidím, Důvod, proč by neměla dostat povolení, tak snad jo. <laughs> no, to je no, to. Ty vole, hele. Padělatelé paděla nepracovní povolení, tak tam fakt muselo být něco, co mi proniklo. Ty fi to sedí, fotka je dobrá. Tady nepotřebujeme 59 kg 173 cm. Přibližně sedí. A tady má žena, tak doufejme, že teď kon už konečně o, to bude správně. Protože si je potřebí, pokud to, to už bylo hodně nemilý. Tak jdem, jdem. Tenhle ten DMV to jde jak. Nechci být z ale hele, strojnictví. Tak, demínky. Já jsem pár měsíců práce, to je v pohodě. Všechno ještě platn. Strojnictví, takže ji dáme i tady. Tip, kam se může nechat zaměstnat. A tady ty jsou v pohodě, takže teď už snad je to v klidu. Ještě se možná podíváme, jestli tam má spojený, spojená federace to. Tady tohle sto. Korista má, takže dobrý, povolujeme, dáváme tady vizitku a jsme tady úplně mecenáši. A poslové dobrá. Tak. Další. A sakra. Už po třetí. Sakra, ale teď už nám odebrali pět kreditů. Údána u, u, u neplatná doba pobytu. Když řekla pár měsíců, ne? Dneska to nejde, teď jsem vůbec tady neposlouchá briefing, sakra. Tak 30 dní a návštěva, jo. Návštěva 30 dní. Teď už je to správně určitě, fotka je dobrá. Uh, tak, Galen Wilson, Galen Wilson. Návštěva platnost je taky dobrá, to ta je správná. Ještě zkontrolujeme, že v Orbistánu se dávají. Jo, ve skalu, Hmm, pečiť vypadá taky správně, takže přijmu to, další. Puf, jako desátý člověk už nám dochází čas, no to opravdu nic moc není. Ach jo, tak zase nám někdo něco nedal. To je náš obyvatel, takže občanem musí mít občanský průkaz. A co se zase děje? já i další nějaký sebevrach, no. Zase kolečí a dělá problémy. Tak tohle to byl teda hrozný den. Já byl zkrátka kvůli teroristickému útoku. Je o, dostupné vylepšení budky, klávesou tap, vysunete panel z razítky. Jasně, takže tam můžeme, tam si můžeme pomoct těma. Ježišmarja, zase ten dar. Podivný můžu vám přinést další peníze. Už polička políčka je spálíte. Ah. No, máme sotvana. Nějaký. Hm, pokud tu tam máme, ten nájem tam máme. A jasný, ale tam nemůžeme dát stravu nebo vylepšení budky, to nepotřebujeme za stolik. Já nevím, jestli máme spolupracovat s těma, s tohletou hvězdou, s tím, s tím ezikem já se bojím, že nám na to přijdou a budeme mít ještě větší průser, no na druhou stranu by nám to hodně pomohlo, jako 2000 to je balík, ale ne, jsme prostě neúplatní, takže to odškrtneme a budeme žít z naší skromné výplaty. Tak, MPV získává nového ředitele, má se nám dostat přísnějších protokolů na hranicích, super, další atakentátník proklouzl, prověřování imigrantů nestačí, takže jasně, že se budou zpřísňovat pravidla a utahovat šroubky A myslím, že to bude už dneska, takže 5. prosinec 82 je tady. Jdeme na to. Vojáci nastupují. No jo, už se nám to tady strašně hromadí, ty věci. Tady máme ty vizitky na zastrojnictví. Otevřeme to. Demstopřed inspektora je nový ředitel je nespokojen s mírou kontroly cizinců. počínaje dneškem, musí všichni cizinci předložit platné potvrzení totožnosti, obsahující váhu výšku a popis vzhledu. Kapitola o dokumentech ve vaší knize byla aktualizována. Tak v tom případě se jdeme podívat na doklady a máme tady potvrzení totožnosti. Takže cizinci už musí dát ještě o papír víc, slouží ke kontrole fyzického vzhledu. Cizince. Otisk palce kontroluje pouze, jeli li dostupný záznam. s uh, otisky prstů uchazeče. Jedná se o krátkodobý dokument. Důkladně kontrolují ta jeho platnost, takže tam budeme mít podezření na nějaký prošlý doklad. Cizinci musí mít potvrzení totožnosti. Dobře. Tam je to asi jasný, jdeme na to. Den číslo 13 začíná. Uvidíme, jestli nám přinese štěstí nebo smůlu 13. Tak, projíždí, to je správně, pár dní, to je správně. Uh, 14.12. to mám ještě. Sedí palec tady, nemáme krátké vlasy. Pš, asi si, no, jako to je. Hrozně těžký, 70 kg, 80 cm to tak nějak sedí. Uh, no tak, dejme tomu no ještě musím zkontrolovat, jestli, uh, jestli sedí jméno, ale vypadá to, že jo. Tak, tam pečeť taky. Zase ta koléči a sakra. Tak, pojďme, další. Ať to trošku rozjedeme. Vypadá to, že jsme to správně určili. Je to cíl vaší cesty. Návštěva dva měsíce. Dobrý, tady to ještě sedí, 90 kg, 180 cm, to se mi zdá vyšší ten chlap. Takže to zamítneme. Doufejme, že to tak je správně. Já se mi, že má tak minimálně 185, možná 190. A, voják, zase tady ten, co chce všechny uh, zatýkat. Nezadržujete dostatek lidí, ano. Další, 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 další. Jestli chceš část mojí odměny, zadrž víc lidí. Tak, pojďme. Nemáme čas tady na zdržovačky vybavování se s A, tady to nepotřebuju. 14 návštěva, jo, říkala dobrý. Tak, holka, co ty všichni zatím prošli, tak vlnité vlasy vypadají správně, fotka vypadá dobře. Číslo sedí. Tojiny Hakinen, to je v pohodě, to bude nějaká finka asi. Tady to je dobrý. No, palec tady, jako nevím, ještě musím zkontrolovat tu výšku a váhu. Ta se mi taky zdá nějaká vyšší, Tam má tak 180. No, tady s tou vejškou je to vždycky tyjo, takový, no, to je ono. přitom, přitom tam měla skoro 180, to průchod, tyjo. 14 dobrý, tak, 6.12, jen tak, tak mu to vyšlo. Pečit je dobrá, Burk Kian, Kian Burke, dobrý, brýle má, fotka je OK. Vysoký Rapid, Republice, Republika, ale Republika nemá, nebo nemá Vysoký Rapid, takže špatně odmítnout, tady jsem si naprosto jistý a s bohem a šáteček. Další, jedem, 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 jedem. Jsme zase skoro uprostředné a máme jenom pět lidí. Teď to jde mnohem pomalejc. Ach, jí, jí. Jsi ztratil občanku. No to je dobře, že jsme vyhráli zápas, ale bohužel. káš. Tak. Hm, uh -huh. pověsit na zeď a strští na kopávači. 1980, super, paráda. Uh, ale k tomu, že nemáš občanku. Tak, tě nemůžu pustit. Kámo, tive, nenechám tě projít, sakra. <laughs> to víš, řekni to trenérovi. Tak, cíl vaší cesty, mám tady práci. Tak podívejte se na to, to už to jsou čtyři různé dokumenty. Tak, jeden rok zůstává, no to teda nezůstává, chlapče. Takže, zůstávám tady jeden rok? Ne. Vyslechnout. Mhm, dobře, to je hodně podezřelý. Tak, 11.11. 11, platnosti všude jsou. O, to sedí, tady to je v pohodě, John Mahovsky, dobrý, krátké, kudrnaté vlasy, ano, 85 vás, 84 výšky, tady už sedí. A co tady, sedí nám pečeť, rychle zkontrolovat. A jo, mhm, tak dobrý. Tady ten může projít, protože všechno, zdá se mi, že je všechno ok. Tady. Takhle, takhle, takhle. Ano, nabírají tak. A mě se vám ten zbytek... Jdeme dál. Ach jo. To je zase naopak, to zase občanku má, ale nedá pas. Ty lidi jsou hrozný, takže takhle a takhle. Vyslechnout. Pasti vzali, jo, holka, no jo? tak to je. To máš blbý. Bye bye. A jdeme dál. Dávej to sem, val to sem. Hop, hop, hop. Procházím dál dva dny. Tak, ujde na ty vlasy. Jo, tenhle doplněk občanci je strašná pakárna, těžko se vyřizuje a jenom na pár dní. Já si to určitě to všechno jenom komplikujete. Proč vůbec ty hranice otevíráte, Jo, takhle. To co, že to bude nějaká tajná zpráva, třeba od té hvězdy. Jo, tak, to nám sedí platnost. Jo, žena, ještě zkontrolujeme, že tam je západní Grestin v koleči. A myslím si, že jo. Jo. A... Dobrý, mně se zdá, že je všechno v pohodě, nevidím tam nic špatného, ještě zkontrolujem vešku, to je asi v klidu, takže schváleno. Ne, tyhle ty kolečíský ty tam zase... <laughs> Ale jsem neúplatný. aby zase něco neodpálila, tak a na ty si vždycky musíme dát pozor. Naštěvám pár měsíců sedí, krátké vlasy ano, 178 centiáků, a to je říká, že má 178 centiáků, prostě to je, to, to, to je, to je blbost. S Bohem, jedeme dál. Ty je... to je fakt, hele, není to ten, nebo nějaká, možná jeho brácha. A už nám došel stejně čas, takže tam jde jenom o to, aby jsme dostali pokutu. podíváme si se, jestli tady je v té Tady to výdeň místo je tam. Uuuh. Říkal nám jeden měsíc, říkal. Nebo spíš na pár týdnů, ale tak to je to samý. No, dobrý, vypadá to OK. Takže. Stupní výzum povolit. Tady to máš. A ahoj. No, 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 dneska se nám zatím moc nejaří teda. Ani ten den 13 nebyl zrovna úplně ideální. Jdu jsme vylepšení budky, to víme. No, paráda. Tak, na vylepšení budky nemáme, ale aspoň máme na stravu a to peň, takže tchýně a žena nebudou nemocn. Co tady máme dál? Utočiš Těm pro zloděje a Arstocka si vysloužila pochybnou reputaci. A antergijskému informátoru je zamítnut azyl v republii. Dobrý, tak ten asi bude se zkoušet dostat k nám, ale to až v dalším videu. Takže díky za poslouchání a uvidíme se u další epizody. Nezapomeňte nahodit odběr. Pec.